Twitchi, smiluj se nad tímhle mužem. To je nechutné. Já nechápu. Když jste umu oba dva! Já jsem dneska zjistil, že mám v prdeli střechu na multimilionové nemovitosti! Já mám být ten, co je nasranej! Pojď to, aspoň máš nemovitost, držu buty, vole. Ty vole, doslova cápek z nemovitostí si chce stěžovat, no to mě poser. Tak to je můj. Ty doslova jsi v Ostrově a stěžuješ si, že ti k tobě nedojede pizza s Amici z Brna, nebo z Ostravy, za dvě. Úplně se mi tam nechce. On to se nevíde. To ti jebe! Pryč, či? No ona podle mě to je spoda, ne? Jestli bylo v pozadí slyšet ten dřev, tak to byla Sherry. To je kalvice, ty vole. Na, do piče, o mě furt bejti, kurva. Na co si dáme panáčka takhle při sobotě? Dám si jednoho jenom, takovýho zdravotního, abych měl žaludek v pořádku. Co? Jak se vám líbí takovýhle balení, hoši? Piu, piu. To je vodka? Jo, no. Do slidní flašky, jaká moje, je to jeba, vole. Já v životě jsem nic takovýho neviděl. Ale když dostanu Timo, to je brafa. Nikdy jsem neochutnal kam. Čau. To si děláš prdel. Hej, co? Dejme, co ty jsi za člověk, a to fakt nechápu. Ty pičo. On je blázen, Dejme blázen. Já jsem gurmán. Nikdy jsem neměl ala. Ah, ty to si dostal. Ty je. Pojď salto. To neudělám. Ale uděláš. Já to tím to. Yeah. OK. Mámo, to je... Ježiš. To je máma, ty vole. Jste. Ty jsi jak ty streamerky, co tam vystrkujou prdel. A nikomu to neví. Herdinová ségra. Jo, kurva. Jo, kurva. Jo, stream je on, stream. Když se o tom bavili a já jsem řekla, že to nevidím, tak tohleto byla doslova reakce úplně všech, ale fakt nekecám, úplně všech, když jsem řekla, že jsem neviděla Twilight. Ty jsi neviděla Twilight! Jak nemůžeš vidět Twilight? To piči, ty jsi neviděla Twilight! Takže jsem se to z vědeckých účelů, jsem se na to, na ten Twilight podívala. Jo? Mně se to seklo. Co jsi udělal? No ale bavme se o mojí reakci. Teda o mojí reakci. Pohodě, to vyřešíme. Ti pošlu dobrou věcičku. Tady přírodní. Tady není reakční kanál na nový studia, to je dneska docela žavý téma. Na jo, já když nad tím teďko přemýšlím. Hej, já nemám tu erekci od té doby, co Metla dostavil to Checkout do studio. Podle mě je to tak hnusný a drahý, že prostě mě regulérně jako streamerovi z toho dne stojí péro už týden, dokud tebe, to prostě rok nepřijde opravit. Tebe odpůzuje, že tvoje studio postavil stejný cápek jako tenhle ten hnus. Ono, já jsem se snažil masturbovat jenom v tom svým studiu. Musíš jít vedle, ty vole. Na studiu oni doma nejkučkej, já se zrovna umeju a přijdu na stream. Musíš jít vedle, zkus to v kuchyni, kde to půjde. Nechr nahoře jeden tuš. Ale ano, Michal říká správně, je pochvala, že to studio tour nezačíná zaťukáním na dveře, to je zase dobrý. To teďko všichni, tak je to tady celkově takový... DO PRDELE! Když jsem tak řekl, že to... Jinxed. Já nebudu toxic, jsem v pohodě. Jdeme na to. Tak pojď. Ty pičo. Kao, myslím chcípluš. Ty vole, no fuj, kámo, po tom čeli nevím, jestli bych úplně tohle podporoval. Ty lidi tu jsou, hele, už. No pojď, podíkej. Kámo, ty dáš skoro celou, ne, ty vole? Je celá dan. Ty dal celou. Nechlepši o tom balíku, píčo, tak to tam půla jenom. Viděli jste to, kurva? Viděli jste to? Ty pičo, to co jsem udělal? To mě pose, nehoře jsem to asi zarval. To si
musím dopustit toto, že jo. Sněží, ty píčo. Pojďme najít nějaké místo, které se bude ke tvé kráse víc hodit. Má zajímavou osobnost, doslova dvě osobnosti. Easy. Budu totální děvkař, největší. Co jsem to měla udělat? Co jsem měla udělat, už si udělala. To je můj Facebook. A víte taky, co se říká? Zabí bobra, zachráníš les? Do bobra mlátí krásnou holku sklátí? Tohle budu dělat, že jsem neslyšela. To je pravda, vás se to netýká. Já snad po vás tu svačinu hodím. Ne, házejte, nashledanou.